Coins Potion, Ty vole, co je Coins Potion EX? nevím. Mám To ten dobrý. klíč. Co? Kolik máš? Však mám ten klíč. Auto. Hej. Jo, dobrý. Už jsem se Mám každý 4 arcade tokeny. Co ty? Hej hoši, co Mám je? čtyři. Hej hoši, co je ten? Co je, co je, počkejte, to je, jo, Fossil Token, co to je? Jo, to je potom na větší šanci na hůčpeta. Tam budeš mít takovou mašinu a maximálně tam můžeš dát 1000. A to máš potom 100krát hůč chance. Ale to jde hrozně rychle dolů potom. Za 400? Za 400 robuxů, no. Počkej. Mě volá mamka. Okay.